Vítejte u meditace objímání všech částí sebe. Toto cvičení vás provede cestou hlubokého sebepřijetí a smíření s různými aspekty vaší osobnosti. Podobně jako Petr, který v 10. kapitole našeho příběhu objevil, že skutečná vnitřní svoboda začíná přijetím všeho, čím jsme. Najděte si tiché a pohodlné místo, kde můžete být po dobu této meditace nerušení. Posaďte se nebo si lehněte v pozici, která vám umožní zůstat bdělí a zároveň uvolnění. Pokud je vám to příjemné, zavřete oči. Několikrát se zhluboka nadechněte a vydechněte. S každým výdechem uvolňujete napětí ve svém těle a postupně opouštíte starosti a plány dnešního dne. Dovolte si být plně přítomní v tomto okamžiku, v tomto bezpečném prostoru, který jste pro sebe vytvořili. Tato meditace vás pozve k setkání s různými částmi vašeho já, včetně těch, která možná běžně odmítáte nebo skrýváte. Budeme pracovat s přijetím všech těch částí s laskavostí a porozuměním, bez hodnocení a kritiky. Je to cesta k hlubší celistvosti a vnitřnímu míru. Začněme uvědoměním si komplexnosti naší osobnosti. Každý z nás má v sobě mnoho různých částí nebo podčástí. Jsou jako různé postavy v příběhu našeho života. Každá s vlastními potřebami, starostmi a dary. Nejprve si všimněte té části vás, která je silná a sebevědomá. Část, která ví, co chce a jde si za tím. Možná je to váš vnitřní vůdce, bojovník nebo ochránce. Přiveďte si obraz této části do mysli. Jak vypadá? Jakou má energii? Jaký má hlas? Nyní si všimněte částí vás, která je citlivá a zranitelná. Částí, která cítí hluboce, která někdy potřebuje péči a ochranu. Možná je to vaše vnitřní dítě nebo citlivý umělec. Jak vypadá tato část? Jaké pocity vyjadřuje? Co potřebuje? Uvědomte si tu část sebe, která je tvořivá a hravá. Část, která miluje objevovat, vyjadřovat se, experimentovat. Jaké kvality má tato vaše část? Co jí přináší radost? A teď si všimněte té části vás, která je praktická a odpovědná. Části, která plánuje, řeší problémy, stará se o každodenní záležitosti. Jaké jsou její silné stránky? Jak
vám pomáhá v životě? Nyní se zaměřte na tu část sebe, která je možná více ve stínu. Část, kterou obvykle nechcete ukazovat světu, nebo si ji nechcete přiznat. Může to být část, která se bojí, která je nejistá, která se zlobí nebo závidí. Nemusíte si vybavovat konkrétní vzpomínky nebo situace. Stačí, když si uvědomíte její přítomnost. Všimněte si, že všechny tyto části dohromady tvoří celek vašeho já. Žádná z nich není špatná nebo dobrá. Jsou to jen různé aspekty vaší plné lidskosti. Každá z těchto částí vznikla z nějakého důvodu. Každá má svůj příběh a svou moudrost. Nyní se zaměříme na tu část vás, která bývá často nejhlasitější a nejnáročnější. Na našeho vnitřního kritika. Tato část nás hodnotí, soudí a často nemilosrdně porovnává s ostatními nebo s ideály dokonalosti. Dovolte si nyní všimnout přítomnosti vašeho vnitřního kritika. Jak zní jeho hlas? Jaká slova používá, když k vám mluví? Jaký tón má jeho hlas? Jen pozorujte, bez potřeby cokoliv měnit nebo napravovat. Je zajímavé si uvědomit, že i váš vnitřní kritik má svůj pozitivní záměr. Možná se snaží chránit vás před odmítnutím nebo selháním. Možná se snaží motivovat vás k lepším výkonům. Možná přejal hlas někoho z vašeho dětství, kdo vás chtěl připravit na náročný svět. Zkuste se nyní svého vnitřního kritika zeptat. Co se snažíš pro mě udělat? Jaký je tvůj pozitivní záměr? Naslouchejte v tichosti odpovědi, která může přijít v podobě slov, obrazů nebo jen intuitivním pochopením. Nyní si představte, že před vámi stojí vaše mladší já. Vy, jako dítě ve věku, kdy vnitřní kritik začal být aktivní. Všimněte si, jak toto dítě reaguje na přísná slova kritika. Jak se cítí, jak se drží, co potřebuje.
vědomí moudrosti a soucitu vašeho dospělého já, zkuste nyní promluvit ke svému vnitřnímu kritikovi. Můžete říct něco jako: rozumím, že se mě snažíš chránit, motivovat. Děkuji ti za tvůj záměr, ale existují laskavější způsoby, jak toho dosáhnout. Můžeme spolupracovat jinak. Představte si, že váš vnitřní kritik se postupně transformuje. Možná mění svou podobu, možná mění svůj tón hlasu. Možná se stává moudřejším mentorem místo přísného soudce. Jakou podobu by mohl mít tento transformovaný hlas, aby vás podporoval s moudrostí a laskavostí na místo strachu a kritiky? Nyní přejdeme k mocnému cvičení sebepřijetí před imaginárním zrcadlem. Toto cvičení nám umožní vidět sebe sama s větší jasností a laskavostí. Představte si, že stojíte před velkým zrcadlem. Toto není obyčejné zrcadlo. Je to zrcadlo, které dokáže odhalit vaši pravou podstatu, vaši úplnou bytost, včetně všech vašich aspektů. Při pohledu do tohoto zrcadla nejprve vidíte svou fyzickou podobu. Pozorujte své tělo s laskavostí a zvědavostí. Všimněte si, jak vypadáte, když se díváte na sebe bez kritického oka, s očima přítele, který vás opravdu vidí. V tomto magickém zrcadle nyní začínáte vidět hlubší vrstvy sebe sama. Vidíte své radosti i smutky, své úspěchy i selhání, své naděje i obavy. Vidíte všechny části, které jsme prozkoumávali dříve. Silnou část, zranitelnou část, tvořivou část, praktickou část. I ty stínovější aspekty. Jak se díváte na tento úplný obraz sebe sama, zkuste říct nahlas nebo v duchu. Vidím tě, přijímám tě, jsi součástí mě. A nyní si všimněte, že v zrcadle dokážete zahlédnout i své hlubší jádro, svou esenci, která je za všemi těmito částmi. Je to jádro, které bylo s vámi od začátku. Čisté vědomí, které pozoruje všechny vaše zkušenosti. Toto jádro nemůže být poškozeno nebo zmenšeno životními událostmi. Je to váš pravý domov, vaše pravá přirozenost.
tímto uvědoměním se znovu podívejte na všechny části sebe v zrcadle a uvědomte si, že všechny tyto části jsou jako vlny na oceánu vašeho pravého já. Nejsou oddělené, všechny jsou součástí jednoho celku. Všechny jsou přijatelné, všechny mají své místo. Nyní položte ruku na své srdce a v duchu nebo nahlas řekněte: Přijímám všechny aspekty sebe sama. Přijímám svou lidskost i svou božskost. Jsem právě takový, taková, jaká mám být. V této závěrečné části naší meditace si projdeme několik afirmací, které pomohou ukotvit a posílit naše sebepřijetí. Tyto afirmace nejsou o popírání našich výzev nebo předstírání, že jsme někým, kým nejsme. Jsou o uznání naší pravé hodnoty a přijetí naší celé bytosti. Opakujte tyto afirmace v tichu své mysli, nebo pokud se cítíte pohodlně, můžete je vyslovit nahlas. Nechte každou afirmaci rezonovat ve vašem těle a vědomí. Přijímám všechny části sebe s laskavostí a porozuměním. Moje hodnota nepramení z toho, co dělám, ale z toho, kým jsem. Dovoluji si být dokonalý, dokonalá a zároveň hodný, hodná lásky. Moje zranitelnost je součástí mé síly. Odpouštím si své chyby a učím se z nich. S každým nádechem přijímám sebe víc a víc. Jsem celistvý, celistvá a úplný, úplná, přesně takový, taková, jaká jsem, jaký jsem. Vidím krásu ve všech aspektech svého já. Tyto afirmace můžete používat i v každodenním životě. Můžete si je zapsat na papírky a umístit na místa, kde je budete často vídat. Můžete si je opakovat ráno po probuzení nebo večer před spaním.
Síla těchto slov spočívá v jejich opakování a v upřímném záměru, se kterým je pronášíte. Jak se blížíme ke konci této meditace, uvědomte si, že sebepřijetí není jednorázový úkol, ale životní cesta. Budou dny, kdy se budete cítit více propojení se všemi částmi sebe a dny, kdy bude obtížnější některé aspekty přijmout. To je přirozené a lidské. Podobně jako Petr ve svém příběhu, i vy můžete objevit, že skutečná svoboda nepramení z dokonalosti, ale z přijetí své celé bytosti se všemi jejími světly i stíny. Toto přijetí není resignací, ale naopak odrazovým můstkem k autentičtějšímu a naplněnějšímu životu. Jak se připravujete k návratu do běžného vědomí, vezměte si sebou tento pocit celistvosti a přijetí. Nechť vás provází ve všech vašich interakcích a rozhodnutí. Několikrát se zhluboka nadechněte a vydechněte. Začněte si více uvědomovat své tělo, prostor kolem vás a zvuky ve vašem okolí. Jemně pohněte prsty u rukou a nohou. Protáhněte se, pokud cítíte potřebu. A když budete připraveni, pomalu otevřte oči a vraťte se do přítomného okamžiku s větším pocitem sebepřijetí a vnitřního míru. Děkuji vám za sdílení této meditace.